A já jsem Maky a vítám vás dneska zase u naší společné série z Minecraftu Ven Maky Kráv s Vendou. Čus! A tady jsi si sundal tady tu masku, protože už mi to docela štvalo. Jo, já jsem si říkala, že jsi nějaký jiný. No lidi, trošku jsme zase hráli za kameru samozřejmě, takže si můžete všimnout, že už máme zase léto. A už tady nemáme naší farmu, už jsme ji tak trochu přesunuli. A zároveň už trošku pracujeme zase na baráčku, udělala jsem si tady samozřejmě už vchod, podlahu, své houby tady stále mám. A trošku jsem už začala tady dělat i stěny, tady zatím nic. A už máme rozdělené i čestky, takže nahoře už máme jenom sídlem a pak takovou tu bordel česku. Já říkám, koukám, kam jsi mi zmizela. Jsem jsi... nahoru, aha, tobě. Jsi šla nahoru, já pak koukám, kam jsi šla. Ty jo, můžeš být tam klidně. A Venda tady dělal nové místo na naší farmu. Jo. Možná bych Venda tohle zvedla o ten jeden blok ještě. Říkáš, to je dobrý, ne? Že takhle po tím můžeš chodit. No, ale asi bych to zvedla ještě o ten jeden. Nemůžeš skákat pak. Jej, tak budeš, tak si posuneš kousek doleva, doprava, můžeš skákat. A navíc budeš tam mít ty rostliny, tak skákat se nebudeš. No dobrá, dobrá. Takže udělali jsme si tady krásnou platformu, počkejte, přesunuli jsme se tady. Takže krásná velká platforma. Jo. Vlastně to nad tím jezerem, co tady bylo, jak jsme tam chytali. Jinak Venda si tady udělal samý body. Přesně tak, já jsem tady udělal takovýhle lahvičky, já jsem to celý takový přesunul. A jako by se jsme říkali, no tak se v té vodě nic tady dělat nebudeme, tak to dáme nad vodu, protože tak. Je to taková teďko využitá hezky plocha. Ano, ano, ano. A je to, se musím pochválit, jsem tady počítal jako, je to krásně vypočítaný, aby to bylo 3x3 všechno, jo? Takže tak přesně tak se těším, naši... Vendo, až takový to. Máš tady o 3 více. Ne, je to vypočítaný, opravdu je to dobře, na féra vypočítaný. Budem ti věřit. Co dobře. Máme dneska v plánu, Vendo? No dneska budeme si upgradeovat naše věci, jakoby ano. Naše věci, s kterými můžeme tady nějak jako by něco dělat. Jak lety. Můžete vidět, Maky má taky upgradeovaný. My jsme si upgradeovali u toho blacksmitha minulé ty kladiva. Ale ano. My jsme teď zjistili, že si můžete upgradeovat i tady tyhle ty motiky a i tady tyhle ty zavlažovací konve, což je prostě super, protože teď momentálně, když třeba vezmete tu hůl, je to názorná ukázka. Ano, koukám. Tak vy to můžete natáhnout, koukám, a můžete zasadit dva. A jenom dva. Jenom dva, je to škoda, že jenom dva, jo, jako čekala bych třeba jako víc. Ale je možný, že třeba tím, čím víc si to potom upgradeujete, jo, ono záleží, z jaký strany jdeš. Jo? No, když máš proti sobě, tak máš tři. Oh, počkej. Teda jakoby dva, jakoby... Kam se koukáš, tam děláš ty dva. Koukám, že už ono to natahovat už ani nemusí, předtím jsem to natahovat musel, teď už nemusím. No, zajímavý. Takže takhle to vlastně můžete teď jako mít, když to upgradenete, tak máte možnost to dělat jakoby rychlejc všechno a bude vám to spotřebovávat zase méně energie, což v našem případě, to když super. Máme právě takovýhle obří pole, tak se nám to strašně bude hodit, protože jak už víte, tak většinou jsme prostě dostávali úplně blindness, už jenom z toho, že jsme tamhle zase chtěli zasazovat malinkatý políčko. Já jsem se toho nemohla zbavit 3 dny. Jo, takže tak. Ani mlíko mi nepomohlo. A jakož máme ještě tady tohletu zavlažovací konev, tak ta zavlažuje 3x, což je prostě super, čušte na to, jo. Což je parádní, takže ta konef je daleko lepší, než jsme si teda daleko mysleli. Čušte na to, během chviličky, jo. A je to. No je to fakt jakože super. Maky, mě to neubralo nic. Fakt? Jo, na féra mě to neubralo vůbec nic, žádný hunger nic. Tak takže tohle je fakt paráda. Tohle je fakt dobrá věc. Takže ještě dneska, aby jsme teda jako to měli ještě lepší, dneska lidi si to upgradenujeme ještě na jeden další stupeň. Tohoto je takový ten trošičku vylepšený, koukám, že Maky spadla do vody. My si to upgradeujeme momentálně ještě na silver, ale aby jsme si to upgradeli, tak to musíme mít momentálně jakoby nejdřív jako opracovaný, nevím jak to říct prostě. Opracovaný. Když dáš Maky, když vlastně do inventáře, aby si to názorně ukázala, ano. A najedeš na tu konívku, tak tam máš nějaký procenta. No jasně, na stovku tomu potřebujeme. Potřebujeme to mít na 100%, aby jsme mohli to upgradenout, což musíme mít teda i u té motiky. Takže Maky tady momentálně bude teda s motykou blbnout. Já bych teda taky možná mohl pomoct, aby jsme si to teda potom jako mohli to bys mohl, no. Naupgradit. Ano.
Nebojte lidi, nebudeme strávit celý díl, že tady budeme jenom dělat tohleto. Přesně tak, nebojte. Pak si to půjdeme teda upgradenout, protože my si to můžeme upgradenout se silverem, to je jako druhá další věc. Jinak tyhle ty věci na to, abyste to mohli upgradenout, tak získáte právě v tom Mining Hill, by the way, jo. A potom, než budeme čekat, jakoby, než se nám to teda jako upgradeuje, tak bychom právě možná mohli jít ještě do toho Mining Hillu, aby jsme si právě třeba nakopali nějaký další věci, protože jako prostě proč ne, budeme aspoň mít další věci. My jsme v podstatě s Maki jednou šli právě do toho Mining Hillu a tam jsme našli nový portál. Bendo? No? Vyrostla ti tady kytka. Tak jí zkos. Nebo tady máš družičku. Fuj. Cože? Bys měla být šťastná. Tak lidi, dejte nám chvilku a my se vrátíme a budeme to mít hezky, zalité a zakopané. Zakopané? Zakopané, nenapadlo mě jiné slovo. Ne, aha, ok. Zajímavý. Tak Maki, mám konečně ten kopr. No. Já to jdu teda konečně opravit, protože on mi to nechtěl vzít, hajzlík jeden, z toho důvodu, že prej jsem neměl kopr. No. Abych si to opravil, takže já doufám, že teďko mi to vezme. Já mám takovou jednu čtvrtinu, tamhle jsem trošku vynechala lidi. Dobrý, sebral mi to. Tady jsem to taky vynechala. Ukaž, jak jsi to tam prosím tě udělal. Já jsem tady slyšel něco, že Maki teďko dá, že tady prý něco nějak to podělala. Ona jsem to nejdřív dala tady místo sem, jsem to dala sem, nevadíte, že tady máme o jednu řadu míň. A pak tady jsem to tak trochu jako vynechala. Ježíš. Nevadí. A já to tady tak vypočítával. Ažiši, já jdu ještě pro další. Dobře, víš ještě pro další. Jinak, myslím si, já bych možná mohl dojít pro ten silver. Uhni. Jaký šátečko, nebo takhle, já se spíš půjdu asi vyspat, ne? Tady dole je skeleton. Aha. Tak ho zabij. No už, co asi dělám, ale zase nevím, kde ta ženská. Bože. Dobře. Mám si jít vyspat už, můžu? Ne. Ještě chceš zasejvat, jo? Jo. Tak jo. Já nevím, kam zdrhla zase. Ale taky není. Tak já jdu taky k ní něco nakoupit. Tady je. Pojď sem. Jdi zdrhá. Jo. Jsme tak jeden. Tak, co nakoupíš? Co jsi koupila? Nevím. Tak já koupím... Kup, co chceš. Tomato, to se dá furt neustále to se může neustále... No, kup to. Ježiš, už mám jenom 25 tisíc. Jenom 25 a mám 3 tisíce, v pohodě. No, ale nakoupil jsem 20, já se nedokážu vyjádřit. Rajčat, raz, dva, tři, dobře. 4, 5, ok. Teď budeme mít čuje rajčátka. Až ti polezou krkem. Dobře. Tak. A takhle ještě dvakrát, tak a mám to, super. Tak jo, já si myslím, že good. Na no, začátek. Nechceš ještě další, když máme takový velký pole? No dobře. Šup, ještě to dodělej, lidi za chvilku jsme zpátky, ať, protože to tady hrozně zdržujeme s tímhletím, já vím, ještě jsme nebyli ani v tom dole a nemáme nic upgradenutýho, mě to tak štve. Tak jo, Maki, můžu si jít vyspat, máme to teda hotový už konečně. Ok, utíkej. Jdu se vyspat. A já jdu zkontrolovat včely. Pak bychom si teda mohli jít upgradenout ty věci. Dobře. I když teda potom budeme muset teda 3 dny spát zase ještě, ježiš to. A jinak lidi, to vám musíme říct, jsou s tímhletím upgradováním hrozný problémy, protože ten cápek, já nevím jako jestli je retardovaný nebo jako jak, ale asi evidentně jo, protože vždycky se nám třeba stane, že my mu to dáme, druhý den on nám řekne, aby jsme přišli, my k němu přijdem a najednou, hups, on nám to nedá. Hups. A jako, nevím prostě, co to jako znamená, jo, proč to tak jako, že je. A nebo se nám třeba i někdy stane to, že za ním prostě přijdeme, pokecáme s ním a on nám dá třeba 3 věci. A random úplně totálně, který prostě jsme si ani neobjednali, jo. Prostě, nevím jako, jak to bude fungovat, takže jednoduše, když jsme si dělali ty kladiva, tak mě to dal, Maki to nedal. Jo. Takže když nám to teďko, nebo když mě to teďko jakoby, když to upgradenem a nám nedá nám to, tak asi budeme nucený si to prostě jednoduše givnout, protože ten, já nevím, jestli ten mod je nějaký rozbitej, ale evidentně to prostě nějak špatně funguje.
Takže se když tak potom lidi nedivte, kdyby náhodou jste tady viděli, že máme gameu, že jsme si to teďko tady právě jako dali. A on tady není. Kam tak zmizel? Tak ho najdi, nevím. On zase zmizel. Ach, boha. Tak ani jo. Ani vzadu není. Nejde tam nikde, jo. On je tady, on je naproti, on je v kafe. Hele, jdu tam, kde vidíš to? Že bys ty vylez je 10 hodin, takže jde do práce, hele. Celý noc si nalejval nos. No. Počkej, chat, vrátíš mi to? Hele, jo, vrátil mi to. Tak teďko si já to dá. Já jsem tam něco nechávala, viď. Ty jsi tam podle mě nic neměla, ne, ale nic tam neměla. Problém je, že já jsem ještě nedošel pro ten silver, tak já tam musím dojít. A já jsem hrozně pomalý, protože nemám hunger. A jsi mohla předeběhnout jen. Ne! Počkej, já si potřebuji udělat lopatku. Dobře. Měl bys to tam mít, já jsem to tam dával předtím. Má to tam? Jo, je tam. Silver ore, mám to tady 46. Tak super. Tak jo, potřebujeme 10 silveru, pokud se nemýlim, takže... Vůbec nevím. Tady si takhle odměříme, tobě dám taky silver. O, ty jsi tak štědrý. Co si upgradeneme první? Chceš možná tu kolívku, ne? Můžem. I když možná by se to měli nejdřív zalejt. My jsme to nezalili. Ne. Tak to jdem zalejt. Sákra. Tak zase za chvilku. Tak jo, Maki, já to jdu teda konečně upgradenout. Dobře, utíkej, já se zatím vezmu nějaký jídlo. Jo, a nakonec jsme se teda lidi rozhodli, že teda upgradeujeme jenom jedno, protože z té potřebujeme minimálně jednu. Aby jsme mohli zalejvat. Právě. A že vedle to jde hezky udělat, já se jdu podívat tady na včeličky, zatím stále good. Jo, dobrý, on mi to sebral, já jsem si říkal, sakra, co to sakra jako bylo, já jsem mu jenom pravým kliknul. No. A on něco tam zablel no. A sebral mi to a říkal, tyhle, co se sakra stalo. Takže doufám, že za 3 dny to bude teda upgradenutý. A jestli tak, chceš, to Maki, no. Půjdeme teda ještě minovat, jo, nebo ne? Jo, můžem, na chvilku můžem. Mohli bychom minovat, možná bychom mohli právě lidem ukázat, možná mohli bychom si ještě torčky. Mám 11. Tak já udělám rychle nějaký torčky, jo? Tak udělej torčky, já tam zatím blezu a pak se na mě portneš. Jo, dobře. Já zkusím slíst někam dolů. Jo, mohli bychom právě udělat, ukázat lidem to, že tam je teda ten portál úplně dole. My jsme ho neukazovali? Myslím si, že ne. Tak, že jsme tam právě byli, myslím, že spolu jenom. Jo, dobře. Takže, jo. Tím musím... pádem mám i jídlo. No, já mám 5 těch baked potato. Dobře. Je takový naprd, že to je úplně až dole. A nebo tak já se spíš ještě portnu, já půjdu ještě zpátky. Půjdu ještě zpátky, ještě teda naberu nějaký jiný jídlo. Dobře. Až ho máme právě jakoby s sebou, že jo? Ano. Kde je ta džuzna, tamhle? Tak, zatím běž dolů. Jdu dolů. No, přemýšlím, co mám teda ale všechno vzít. Jablíčka vezmu. Vem jablíčka. Rybičky. Rybičky. A masíčko. A masíčko, dobře. A jo, dobře, to tady můžu vyhodit. Saplingy, ať toho tady nemám tolik. Dobře, toho tady vyhodím. A slepice! Už tam máš slepice? Jo. Hledám džuznu dolů, už ji vidím. A taky nevím, jestli jsme lidem ukazovali, že tam jsou ty větší slepice. No ty ještě nemám, tady zatím malý prcky. Tak, počkej, je tam ječko, waypointy. A tady mám teleport. Kam mě to hodí? Jo, Maki, portni se na mě. Proč? Uvidíš. Tak mě portní. Jo, vlastně, aha. Pardon. Lidi, teď vám to ukážeme vlastně ten portál. Jenom tak, typ makoušek. Teď vám ukážem ten portál. Já jsem si tady dal waypoint totiž. Jo, aha, a jo vlastně. Právě na ten druhý portál. Jo. A rovnou vám ukážeme i ten silver, z kterého my jsme si, bo já jsem jo, si teda upgrade, Maki, já tě vůbec nevidím, kde seš? Tady vedle tebe. Fakt? Já ti nevidím. To nevadí. No, takže to je silver. No, můžeme pokračovat v podstatě dál. A vypadat takhle. Těch světů by tady, nebo světů, takových mineů by tady mělo být daleko víc, snad až 5 nebo 6. Co? Proč to tady daleko, jakoby dole? Hele, nevím. Nicméně těším se, až budeme mít diamantové věci. A tady se už neobjevují ty malý kuřátka, ale velký slepice. No, i ty kuřátka myslím, že se tady objevují. Jo, ty taky, ale jako jsou tady i ty velký slepice. Jo. Což je docela na prd. Jo, protože ty pak už dávají větší damage.
A teďko nevím, kam si Maky šla, protože já ti furt nevidím. Vidíte, mám jí slepici. Ty jsi někde dole už. Ježišmarja, kolik jich tady je? Já si umřu, já si umřu. Je! Já si umřu. Až tak? Ne, dobrý. Jedno srdíčko. Maky, slepice! Tvůj problém. Jak to? Co? Jak tvůj problém? Běž do háje, slepice. Dobrý, je po ní. Fú. Já se potřebuju najíst. Já taky. Chceš jídlo? Ne, no až pak, zatím teďka jsem si ještě vystačila s tím svým. Dobře, nože já tě vůbec nevidím, takže bych tě si je nedal. A já nemám pití. Do háje. Jajajaj. Okay, rybičku si dám hezky, dobrý. Tak, už se mi doplňují hápka hezky. A je dobrý, že tady v podstatě máme těch 10 hápek úplně full. Jo. To je dobrá věc. Sice nevím, proč v tom normálním světě toho neustále nemáme, ale no. Jinak, Maky, ty ten silver nebereš? Beru. Že já ho tady všude mám? No vidíš, já ho beru, neboj. To je docela zajímavý, tak aspoň budu mít dvojnásob. Mně přijde jako kdybych, jako já tebe vůbec neviděl, takže ti tady jako vůbec nejseš, takže to bereme dvakrát. Je to možný. Já už jsem tady místo, kde už je šedivo. Tak jestli chceš, já mám ty točky, musíš mi říct, kde seš. V pohodě, zatím mám. Dobře. Ne, nevidím, kde je. Dobrý, tady. Nevidím. Co blbý slepice. Nejseš tady už někde? Jo, a já vidím jenom, že se tady to hodilo světlo, ale tebe nevidím. Nevadí. Dobrý, chtěl jsem ti pomoct, ale tak nevadí. Silver Note je tady, dobré. Pozor! Běží za mnou, co? Jo. Velká! Tak já zatím těším. Co? Lidi, pomoc! Dobráš, ještě tady malá. Dobrý, a ještě něco jsem slyšel tady. To bylo až pod tebou, si myslím. Doufám. Já beru i kopr, jo? Já taky, občas. Občas. Ten kopr se nějaký bude hodit právě ještě k tomu. No. Vidím, já si momentálně asi půjdeme... Půjdeme ještě tady momentálně minovat chvilku. Takže uvidíme se asi, až budeme mít ty upgradenutý věci, ne? Asi jo. Lidi, právě se nám tady objevil v této vodě, já nevím, jak se to jmenuje. Guardian. Jo, ale já ho teďka nevidím. On teď zmizel, ne? Ale byl tady. No, prostě ta divná ryba. Prostě takový ten Guardian, který se spavnuje u těch, jak se to jmenuje, těch... No, taky nevím. No, víte těch prostě... vodních zámků, hradu, nebo co to je, jo. Prostě tam to. A, že by tamhle? A měl jedno oko. Jo, tamhle je. Kde? Tady dole, pod tím. Jo, prostě to tady nechápu, jako proč se tady sakra jako spavnul. Sakra, už mi to dalo ráno. Počkej, no, já nevím. Nebo flaknout. Nevím. Proč se to tady spavnulo. Takový hele, divný. Je to divný, ale já tady zase nemám. Já ho tam měla. Najednou tady je hajzlát jeden. Ne, no, se tam jako objevuje, neobjevuje. Jinak máme to krásně zalitý. On mě zabil. Smula. Vendo, chceš ještě něco udělat? Předtím, hele, než to ukončím. Asi nejenom potřebujeme jim sebrat tu novou konívku. Já nevím, jestli už on to teda udělal nebo ne. Tak se koukni, já už ji mám na stovce teda. Nic jsem tu, jste prajek. Ještě lidi, natěžila jsem jenom toto. Prej za dva dny. Za dva dny, jo, okej. Okay. Dvakrát se vyspat a máme to hotový. No tak na to se hezky počkáš do dalšího dílu. No tak jo. Lidi, to bude všechno pro tento díl, doufám, že se vám to líbilo a necháme se překvapit, co budeme dělat v dalším, takže čus. Čus.